Nové smartfony od Huawei budou mít mapy TomTom, takže už nehledejte Google mapy. Už to asi nebude žádné překvapení, ale víme, jak bude vypadat vlajková loď od Huawei, model P40. Stejně tak vlajkové lodě od Samsungu, Galaxy S20. A víte co? Vypadají skoro stejně. Příležitost se odlišit, aby jiný nevyšla. Apple jasně dominuje trhu s opravdu bezdrátovými sluchátky a podíl má 54,4%. Druhé je Xiaomi a třetí Samsung. Hlavní fotoaparát ohebného Včka od Samsungu má mít rozlišení jen 12 megapixelů a cenu do 35 000 korun. Agenti FBI prolomili zabezpečení iPhone 11 Pro pomocí zařízení GrayKey. Nepoužívejte WhatsApp, může být nebezpečný, alespoň to tvrdí OSN. Telefon Jeffa Bezose byl hacknut. Údajným útočníkem měl být korunní princ Saudské Arábie. S ním Bezos udržoval téměř přátelský vztah a často si s ním přes WhatsApp dopisoval. Proto nejbohatšímu muži na zemi nepřišlo nic divného na tom, že mu saudský princ posílá video. Takže nevěřte ani kamarádům, co když je to saudský princ. Pokud máte v telefonu některou z těchto aplikací, okamžitě ji odstraňte. Alespoň to radí internet a jedná se většinou o aplikace a editace fotek a focení, který musí povolit používání fotoaparátu. Zde je seznam aplikací, tak pozor na ně, pokud je máte v telefonu. Evropa si přeje USB-C pro všechny. Apple chce zůstat u svého konektoru. GDPR slaví rok. Evropská unie vybrala na pokutách 2,9 miliardy korun. Takže to funguje. Bude zase na platy? WhatsApp překonal magický milník 5 miliard stažení a dostává také tmavý režim v testovací verzi. Instagram se zbavuje IGTV. Vydrželo to jen 18 měsíců. A to se o tom říkalo, že tahle služba zabije YouTube. A nakonec tahle služba spáchala radši sebevraždu. Xiaomi se stalo partnerem hokejového týmu HC Slavia Praha. iPhone 12 může být stejně výkonný jako MacBook Pro za 50 000 korun. Otázkou je, zda takový výkon jde u mobilu někde využít. Surface Pro 8 možná bude mít solární dobíjení. Ani bych se tomu nedivil. Ještě lepší tmavý režim nebo ten klasický? iOS 14 má přinést grafickou změnu a s ním i nové temné ikonky. Nejbizarnější mobil roku? Plný Android v kulatém displeji. Na toto prvenství jistě stačí. Jak se líbí vám? Android 11 bude představen mezi 12. a 14. květnem 2020. Elon Musk plánuje 3 starty raket na Mars denně. Do roku 2050 odletí milion lidí. Kdo s ním taky poletí? Mezinárodní trapas Facebooku. Jméno čínského prezidenta přeložil dost nelichotivě. Ke smůle čínského prezidenta našel podobnost ve slově, které by se do angličtiny dalo přeložit jako shithole, což je hanlivý výraz pro hřitní otvor. Facebooku se prostě nedaří ani v překladu. V Číně zuří zmutovaný koronavir. Xiaomi posílá pomoc v hodnotě milionu dolarů a ostatní technologické firmy se snaží také pomoci. Mimo jiné Xiaomi pomohlo se svojí maskou s označením N95, která dokáže před virem chránit. Já vám děkuji za zhlédnutí videa, možná jste si všimli, že jsem trošku nemocný, ale přesto jsem video udělal, tak snad mě nebudete za to nadávat. Dejte like, napište komentář, anebo se podívejte na další díly updateů. Čekají jenom na vás. A já se jdu zase léčit.